Čau, já jsem Dominik, já vás vítám u dnešního videa a dneska vám ukážu můj běžný den a na konci odpovím na pár vašich otázek, co jste mi psali na Instagram. Honza Potřítko 19 má to dole v popisku a jdeme na to. Hnedka, co mi v 8 ráno zazvoní budík, tak vstávám, abych si stihl připravit všechny učebnice na online hodinu a následně, abych si ještě stihnul vyčistit zuby. Potom mám celé dopoledne a občas i kousek odpoledne školu. Hnedka, co mi skončí škola, tak se jdu buď to projet na elektrokoloběžku, anebo si jdu zahrát s kámošem fotbal. Po fotbale si buď pustím nějaké videjko, u kterého se zasněju, anebo si jdu s kámošem zahrát nějaké minihry. Potom, co se dokoukám na nějaké video nebo dohraju hry, tak si jdu vysprchovat. No a večer už se učím jen na přijímačky, protože plánuji jít na střední. Potom už si jen vyčistím zuby, lehnu si, nastavím si budíka, odložím telefon, zhasnu lampičku, přikryju se a jdu spát. Tak jo, jsme na konci videa, pokud se ti líbilo, určitě nezapomeň zanechat like, pokud nemáš taky odběr se zvonečkem a ještě odpovím na ty vaše otázky. Tak jo, jak můžete vidět, tak jsem venku a jdu odpovídat na vaše otázky. By the way, kdyby jsem se občas podíval tam nebo tam, tak za mnou je cyklostezka, nebo za mnou přede mnou je cyklostezka a já jenom kontroluji, jestli někdo nejde, aby mi nebyl za záběru a jakoby, chápeme se. První otázku tu mám, jak dlouho natáčíš na YouTube a jak dlouho streamuješ? Natáčím zhruba 4 roky a streamu necelý rok. Otázku tu mám, uděláš video na tvůj PC setup? Takhle, jak jsem dělal můj room tour, který vám vyjede teď někde tady nahoře, tak tam jsem na to zapomněl, vám ukázal vlastně můj počítač a co je v něm, takže vím o tom a bude to další video, takže víc videí yes. A jo, plánuju, to neboj. Další váš častý dotaz byl, jak to vidím teď, co sláví v evropské lize. Jelikož jsme vyřadili Leicester a teď nás čeká Rangers, tak já si myslím, že jako je to hratelný soupeř. Já si myslím, že Slavie má šanci na postup a možná jste si všimli, že jo, jsem slávista. Já doufám, že postoupíme. Co nejdál, co to bude. Na předešlou otázku, jak to vidím se Slaví v evropské lize, nám tu v uvozovkách navazuje další dotaz. Jaký zápas evropské lize bude podle tebe nejzajímavější? Podle mě bude nejzajímavější zápas Manchester United s AC Milan. Myslím si, že to vyhraje United, ale samozřejmě může to být jinak. Jaké je tvoje nejoblíbenější zvíře? Moje nejoblíbenější zvíře je asi pes jako většiny. Radši se hýbeš, nebo radši hraješ počítačové hry? Pokud to jde, tak se radši hýbu, protože dělám pro moje tělo něco prospěšného, než že pořád jenom sedím a jím bramburky a piju nejmenovaný nápoj a rozhodně radši sportuju, než sedím za počítačem a hraju hry. Máš radši léto nebo zimu? No, jelikož teď je zima a je mlha, takže hrozně rád bych vám ukázal, co je tady za mnou, ale bohužel můj telefon to nezachytí tak dobře, jak kdyby prostě ta mlha nebyla a je mi to líto, takže doufám, že až ta mlha spadne, tak třeba v nějakém dalším vlogu vám ukážu, co tady je. A jinak zpět k otázce, tak mám asi radši léto. A ještě jenom takhle na závěr tohohle z toho menšího vlogu, těch otázek, co jste mi vlastně psali na mojí Instagram, takže kdo nesleduje, tak Domca Potřítko 19. Přemýšlím nad tím, že bych si natáčet nějaký vlogy, spíš jako víc než hry a jo, to je asi to, co jsem chtěl teď říct. Doufám, že jsem se vyjádřil dobře. Mimochodem, ty otázky, co jsem točil, se původně měly točit tady, že bych jsem tady takhle buď to seděl nebo stál a za mnou by krásně napadalo sluníčko. A pokud byste se ptali, prosím, tak zarejchanej. Tak jsem právě vylezl kopec, který má asi převýšení 15 metrů nebo něco takového. A k tomu jsem táhnul ještě tohle 120kg zavazadlo, protože jsem nechal nechávat tam dole bez dozoru. Tak jo, teď jsme opravdu na konci videa, takže pokud se ti líbilo, tak dej ten like, dej odběr se zvonečkem a jep, u příštího videa nebo stream zatím. Čau, čau.